Dobrý den, máme tady další díl podcastu SautoArty a dneska si budeme povídat o základních CRM potřebách, povíme si něco o CRM versus Excel, povíme si něco o základních funkcích, pro koho CRM je, jak poznám, že si potřebuju CRM a jaký typické firmy CRM používají nebo by měly používat. Se mnou je tady můj kolega Lukas Bada. Čau. Čau. Můžeme se do toho pustit. Ty jako obchodník setkáváš se často s tím, že CRM a Excel, že to někdo porovnává ještě dneska? Možná se to nezdá, ale vlastně spousta firm i dneska je furt na Excelech. Řídějí v tom nejenom obchod, ale vlastně občas na tom jako běží celá ta infrastruktura té firmy. Porovnání CRM vlastně jako proti Excelu, tak to je něco, co buď ta firma řeší, protože ví, že už to dál vlastně jako nautáhne v tom Excelu, anebo to zatím neví a s tou firmou vlastně musíme projít takovýto seznámení s tím, proč jako je ta hodnota v tom CRM-ku. Možná to teďka otočím na tebe, zeptám se vlastně, když ta firma jako neví, co je CRM-ko, neví, k čemu to je, vlastně slyší to poprvé, jaký jsou nějaký třeba základní funkce těch CRM-ek, co ty firmy vlastně jako potřebujou typicky? Já bych to vzal ještě trošku jinak. Funkce jsou jedna věc, co to CRM ti dá jako nástroj. Další věc, druhá věc jsou ty přínosy, který z toho máš. Takže vlastně ty základní, jako minimálně to, že někdo implementuje základní CRM, je určitě lepší než hodně excelovských tabulek. Vlastně dává ti to možnost se na ty data koukat na jednom místě, dává ti to možnost s nima líp pracovat, nějak agregovaně, vlastně filtrovat si je, pracovat s nima jako s nějakým zdrojem pravdy. A když mluvíš, že ty data vlastně máš na jednom místě, co to znamená, když ta firma to nemá na jednom místě? Jako jak to typicky vypadá vlastně? Když to CRM-ko máš v tom Excelu, tak co to znamená? No, my se s tím setkáváme u našich zákazníků, kteří právě za námi přijdou a chtějí ty CRM implementovat, že je nemají na jednom místě. Na jednom místě, že je nemají, to znamená, že je mají pravděpodobně v těch Excelech, nebo nějakých e-mailech těch obchodníků, nebo e-mailech, nebo v komunikaci třeba majitele firmy, když je to menší firma, nebo zakladatele, nebo něco takového. Různě na nějakých složkách na počítači a to si myslím, že vlastně jako dneska není úplně nejlepší jako způsob, jak s těma datama vlastně pracovat. Nejenom těma zákaznickýma, ale i vlastně o těch objednávkách a té komunikaci s tím zákazníkem a tohle. A jaký to pak má vlastně důsledky teda toho, když to vedeš vlastně už nějakou dobu takhle po těch Excelech, po e-mailech, vlastně nemáš to na tom jednom místě a jaký to pak má vlastně jako dlouhodobě, nějaký long term vlastně důsledky v té firmě? Za mě se tam ztrácí nějaký přehled, nějaká přehlednost té firmě. Je to taky daný tím, že ty data jsou rozhozený po různých zdrojích nebo po různých lidech a co když přijde někdo nový do té firmy? Vlastně kde má začít, s jakýma datama má začít pracovat. Že? Takže nebo naopak, když někdo z té tvojí firmy jako zase odejde, nebo z té firmy, takže vlastně ti to odejde ti s kontaktama, odejde ti s historií, odejde ti s tím, co se s tím zákazníkem komunikovalo, jak se s ním komunikovalo a vlastně z mýho pohledu je to velká škoda pak jako vlastně na té firmě. Jo. Zhoršuje se i to, jak jako třeba ten zákazník takovou firmu vnímá, že se vlastně jim tam ztratí nějaké informace, někdo odešel, nepředali si informace, nepředala se, já nevím, o tom, že chci koupit třeba další produkt nebo objednat další služby. Takže to si myslím, že jsou nějaký jako určitě negativní dopady na to, když ty data nedáváš na jedno místo. A kdybych je dal na jedno místo, co to znamená pro tebe, že máš na jednom místě? No tak vlastně je lepší je mít na jednom místě z toho jako jednoduchého hlediska, že všichni vlastně v tom týmu vědějí, kam se na ty data mají podívat, na ty zákaznické data, na ty informace o těch obchodech, na veškerou komunikaci s tím klientem, než vlastně spousta firm si třeba shareuje inboxy,
šerujou si nějaký jako general inboxy, obchodní inboxy. Tu komunikaci mají vlastně na jedné straně, na druhé straně máš třeba Excel, kde držíš třeba ty jednotlivý zákaznický data. A podle mě jako ta hodnota je v tom, že když tohle máš na jednom místě a naučíš se s tím jako poměrně rychle, si myslím v dnešní době se s tím dá naučit jako pracovat, tak ta výhoda je, že vlastně kdokoliv, třeba i novej, jak se říkal, přijde do týmu, tak automaticky ví, kam se má podívat, kde to má hledat a i dobře můžeš pak jako zjistit, kdo třeba ty data někam nezadává, protože denní chleba obchodníků je i o tom, že ne vždycky prostě po schůzce máš šanci jako zapsat všechno do toho systému nebo do Excelu nebo kamkoliv a můžeš vlastně i trackovat tohleto, že ty si vlastně v tom CRMku můžeš udělat nějaký úkol, který ti to připomene třeba po nějaký době, že jsi něco zapomněl a tohle v Excelu neuděláš prostě, jo. Nebo v nějaký tabulce, nebo v nějaký mailové komunikaci. Já bych asi, Max, ještě k tomu dodal, bychom se posunuli kousek dál, že vlastně pro nás ještě ty CRMka jsou cloudový. Pro mě už vlastně jako nějaký CRMko, který je někde on-premise na disku, taky nedává smysl, protože pak na tom cloudovém CRMku máš přístup vlastně odkudkoliv, kdokoliv potřebuje, tak se k těm datům dostane. Samozřejmě ta bezpečnost tam je zaručená tím dodavatelem toho systému. A ten systém, co ještě mě napadá, tak pomáhá v těch firmách vytvořit nějaký proces, protože jakmile donutíš všechny pracovat s nějakým systémem, tak musíš k tomu vytvořit i ten proces, jak, proč a kdo a kde s čím pracuje. A já bych se posunul teďka, pro koho tohle je? Pro koho je vlastně CRMko? Myslím si, že není správná odpověď říct jenom pro obchodníky, protože CRMko dneska může sloužit jako i nějaký náhled vlastně na tu celkovou komunikaci s tím klientem, třeba na nějaký problémy, co řeší a ty nutně nemusí být jenom stažený k tomu obchodu, ale může se to týkat i nějakých servisů, nějakých služeb, nějakého supportu. A myslím si, že jako CRMko, především jako CRM platformy, tak v dnešní době fungují tak, že do toho může zasahovat vlastně jako celá firma. No a když se k tomu dostáváme, tak jaký jsou asi ty nejzákladnější funkce? Jednu jsme zmínili, to je teda jako data na jednom místě, to je asi ten největší basic, v podstatě třeba HubSpot, s kterým pracujeme my, tak tady ten basic dává všem uživatelům, kteří by ho chtěli zadarmo, takže stačí si vytvořit účet a máš prostě vlastně nějakou základní databázi prostě na jednom místě, můžeš tam dávat kontakty a nestojí tě to nic. Jaký jsou pak nějaké další jako funkce, které by třeba menší firmy, které by mohly přemýšlet o HubSpotu, mohly na začátku vlastně toho využít, dávaly by pro ně smysl? Myslím si, že poměrně jako, nebo nevím, jak třeba v Excelech, když řídíš obchod, jak seš jako schopnej a efektivně tam jako pracovat s nějakým jako managementem těch jednotlivých dílů a mít nějakou jako obchodní pipelineu. Dokážu si představit, že prostě Ctrl+X, Ctrl+V, nějaký informace třeba můžeš takhle přesunout do nějaký další stage a udělat si tam na to jako chlívečky, že jo, v tom Excelu, ale nemyslím si, že by to mohlo fungovat nějak jako dlouhodobě, třeba i v nějakým větším objemu, si myslím, že to musí být jako hrozný, jestli to takhle ty firmy dělají. A vlastně ty základní věci, tak to je jasný. Mít tu databázi těch kontaktů, mít ji updateovanou vlastně na nějaký bázi, držet tam nejenom ty aktuální informace a pak asi jako další základní funkce je i ta komunikace, jo? Protože dneska asi každý CRM se dneska už umí propojit s e-mailem, takže vlastně zase jako další klíčová věc, kterou do těch Excelů jako blbě dáš, je ta komunikace. Jo. Takže vlastně ty dneska poměrně jako asi z 90% všechny CRMka si myslím, že umějí normálně konvertovat ty konverzace prostě z mailů rovnou do toho CRMka, takže je to komunikace, je to nějaký management té pipeliny. Dost často ty firmy chtějí i vědět třeba nějaký reporting základní, vlastně jak ty obchody vypadají, kolik jim to prostě přinese za nějakou dobu.
To si myslím, že jsou ty základní věci a pak se dá jít víc do detailu a to už pak záleží právě jako na těch platformách, co umožňují jako něco navíc. Já bych možná ještě dodal, že já sám pomáhám jako s marketingem v takových firmách, takže bych dodal, že vlastně i ty základy toho CRMka vlastně pomáhají dostat třeba nový příchozí lídy, nějaký kontakty, který přicházejí z webu, tak je okamžitě sbírají, jakoby taky přidávají tě do CRMka automaticky v podstatě a můžeš potom je nějakým způsobem follow-upovat, poslat jim třeba nějaký content nebo nějaký zajímavý jako informace e-mailem a na to je pak navázaný samozřejmě nějaký jakoby jednoduchý třeba e-mail marketing, který s tím souvisí, protože pořád je to nějaká databáze a ty chceš komunikovat třeba jenom s nějakou její částí, nekomunikuješ se všema, na všechny kontakty neposíláš newslettery, hlavně jakoby B2B, ale posíláš je vlastně na ty třeba, který chceš, který se přihlásili k odběru, který si stáhli nějaký content z tvýho webu. Takže i tohle je vlastně jakoby za mě součást CRMka. Jako poslední asi je tam vlastně nějaký jakoby support. To znamená, když ten zákazník třeba potřebuje něco řešit nebo se prodávají produkty, které mají nějakou zákaznickou péči následující po tom prodeji, tak vlastně i tady ta komunikace toho zákaznického supportu může vlastně existovat v tom CRMku s celou tou historií toho zákazníka. Poslední otázka si dneska, jaká je typická firma, která vlastně si dneska CRMko implementuje? To je hrozně různý. Vlastně skoro v každém B2Bčku potřebuješ nějaký CRMko nebo nějaký systém, v kterém si to chceš jako řídit. Respektive záleží hodně na tom, jak ta firma jako vypadá, jak je velká, jak je velký třeba obchodní tým, protože pokud je to i pokud je to vlastně one man show, že tam je jeden obchodník v té firmě, tak je dobrý tam mít prostě nějaký systém, kde můžete vlastně jako trackovat ty věci, sledovat, jaký jsou fáze, kam to spěje, ale ta firma vlastně nemusí být nutně jenom B2Bčková, můžou to být i B2Cčkový firmy, které jsou třeba víc jako produktově orientovaný, protože typicky ty můžeš i ty obchodní procesy vlastně, jak jsi říkal, sbírat lídy z webu, můžeš ty lídy nějakým způsobem konvertovat, můžeš s nima pracovat, můžeš na základě toho třeba připravovat i nějaký nabídky a rovnou je posílat. A ne vždycky v tom obchodním procesu je zapotřebí nějaká osoba, nějaký obchodník, který tohle handluje a v tom případě potřebuješ na to mít nějaký systém. Já bych ještě na závěr přidal asi nějaký takový tip, který jsem si teďka vybavil ze schůzky, kterou jsem měl před chvílí, kdy vlastně spousta i těch jako firm si myslí, že vlastně tohle to všechno vyřeší právě třeba nějakým Mailchimpem nebo něčím takovým, že vlastně my dáváme ty data všechny na jedno místo a pak jim prostě jednou za čas pošleme nějaký mail. Tyhle ty platformy na to nejsou úplně určený, to jsou prostě určený pro nějakou hromadnou rozesílku newsletterů a není to ten systém, kde přehledně může kdokoliv vlastně pracovat jako s těma kontaktama. Takže CRM má ten rozdíl, že právě dokáže ty data dostat na jedno místo a dokáže nabídnout jak obchodníkovi, tak marketákovi, tak servisu to správný, co vlastně hledá, proto aby toho zákazníka obsloužil co nejlépe. Souhlas. Tak jo, děkujeme. Pokud byste měli zájem o implementaci CRMka nebo řešíte něco takového ve firmě, neváhejte se nám ozvat na autoarty.com a budeme rádi. Díky.